Takže čau Tobi, já vás vítám u zase takový série, já vím, že říkám furt série a dneska je to ze Sviteria. Ok, tak už se vrhneme na to, já už jsem to asi moje nejvyšší lidi skóre. Nejvyšší skóre ve Sviteriu je, teďka přesně nevím, myslím, že 7000. Jo, nějak takhle 7, nevím přesně, tak. Ale nějak hrál jsem to takhle poprvé a okej. Jednou, když jsem hrál, což vám ukážu, tak já už to nějak nebudu kecávat, takže. Okej, tady nazbíráme co nejvíc těch. Jako ještě vám chci říct, že takový hodové toho DHD jsem si udělal, takže jsem si ho nevybral, jakože už vybraný, ale udělal jsem si ho takové podle takový. Počkej, zkusíme. Ne. Ne, kámo. Brácho, ne. To se fakt může stát jenom mně. Jo, v tomhle pe Against AI, což teďka vidíte to faster gameplay, tak v tomhle lidi jsem měla 7000. Bez žádných hacků, i když. Fakt bez žádných hacků jsem měl. Jsem byl mega velký, ještě větší než tenhle ten. A jsem pak 3 lidi, ještě větší než tenhle ten. A obmotal jsem tak 3 lidi a 3 lidi, hady. A pak to. No, ale pak, že jo, jsem do něj omylem narazil, takže celý ho mě sežrali. Já vám pak ukážu, jestli jsem byl takovej, ale byl jsem 7 lidi. Byl jsem tady nahoře v tabulce, můžete to vidět, když vám to možná teďka přiblížím. Jsem byl 7. Myslím, že tenhle zrovna ne. No, skvělý. Ještě nějaký reklamy, dobře. Jo, tady to by You Best Wench Ever Was 17 297. Takže ne 7000, ale 17 000. Okej, tak čteme. Zkusíme to dát ještě větší, ale to myslím, že už ani nedám. Protože to bylo velký skóre. A bojím se, že mě zase. Yes, hoši. Yes. Kámo, jaký štěstí. Ale to je moje, hoši, to je moje. To já jsem si ho zabil, ne vy. A tady je hodně těch hadů, tak se mi nějak nelíbí, protože jako já je můžu obmotat, jo? Toho dvě možná. No! Do pytle. Pojď, že bych takhle malej někoho to zabil. Spíš ne. Hej, hoši, to nebylo možný. No, protože jsem byl zase jako menší. Tím zkusíme najít to. Týpka, come get me. Přesně, já jsem byl taky 7. Pojď. Okej, asi tady nejsou lidi zvuky, nevím. Když tak se omlouvám, když tak mi to napište do komentářů, jestli jsou tady zvuky nebo. Nevím. Takže já tady pozbírám nějaký. Jak dlouho natáčíme? 4 minuty, dobrý. Ne! Jsem ještě menší skoro než předtím, takže já mám spíše rád jakoby to faster game, než jakoby normální tuto. Oh já. Yeah. To je moje, hoši, to je moje.
To je my. Zkusíme toho dve. Jo, toho dve zelenýho, vysmátý, jo. No, jasný, jasně, že hoší. Já se tady zatím lidi budu takhle jenom sbírat. Ne. Hej, kámo, ten mě chce to. Ne! Crack, ty jsi crack, jo, brácho. Kam get me, nejsi tady? Bas, já jsem byl prostě ten. Tam, ale hryb. Já jsem měl předtím tak sedmý je. On má 16 000. A já jsem měl 17, ale byl jsem stejně na to. Hoši, o jednoho malýho. Pojď. Hej, brácho, jak to? Pojď. No pojď. Yes, kámo, ten musel dostat pěkný rage. Ouja, yes, hoši, yes. Si se první nebudu, nebo aspoň desátý, ale... Aspoň jsem nějaký velký. Takže já zkusím obmotat třeba toho dva. Počkej. Kamu ne? No! Jako chci i natáčet vidí grany. Chci natáčet nějak grany, ale já jsem si něco stáhnul do grany. Něco jsem si stáhnul do grany a můžete typovat v komentářích, co jsem si stáhnul. A po tomhle video to asi budu točit, protože jsem dotočil teďka první video ze série Short Life. A ještě to vydat, sestříhat, editovat. A víte jak. Ok, takže... Protože už jsem jako docela i dlouho nenatočil video, takže... To chci nějak vyřešit. Počkej, zkusíme to, ten může mít hodně těch. A ten mě myslím, že může obmotat. Takže já zkusím, no. Ne, hoši. A já asi myslím, že pro tohle video bychom to mohli ukončit. Vím, že to bylo takový nudnější video, bylo to i takový nudnější pro mě. Tak já se omlouvám a prozatím.